Vzpomenete si na první Ondřejova slova, které vám řekl po zisku Stanley Cupu? Na kameru nemůžeme být prostí. Už to skončilo, už mu to prostě nezeberou a už to tam jako je ta Tampa. A já pořád doufám, že ještě kdyby náhodou to tu někdo příští rok třeba dovezl a nebyl to Ondra, že to NHL to zařídí tak, aby to tady ještě aj došlo. Kdyby, ale Ondra kdyby tu dojel a někdo z Česka to dovezl, tak já si myslím, že oni to tak nějak o tom mluvili, že by se ten příští rok to přesunulo, že by se to ještě dovezlo.